Čaute lidi, tady je Kobalt a my tam z dalšího videa a bude to shake sem fidget a bude to normální shake a privátní shake. Tak, vrhneme se první na privát. Ten už tady mám připravený, jo. Pokud budete chtít privát, máte v popisku, jo, takže se musíte ničeho vůbec bát. Tak, vrhneme se na podzemko. Jdeme na věž, já se tady chtěl vylepšit podzemka, ale pak jsem měl peníze. Tak. Klikám, že jsme z toho volí ruka, tak pojď. OK, to jsme nějaký vybavili, že zase mám peníze. Dobrý, pojďte. To je jedno. Prostě privát nevadí. Tady normální šenku řeknete. Mi chybí, mám 100 zaťáků, jo. Mi chybí třeba 5 zaťáků, nebo 20 a 5 dlouho to máte, jo. Tady na 3 sekundy a už máte 509 567, tak to dobrý, ne? Luxus. Podle mě jsou lepší ty, normální. Ale hraju ty, chápete. Tak jdeme na podzemka, no, jdeme tam střískat. No, dobrý. Tak dobrý. Ne, nedám. Tak. Řekněte do popisu, až do jako vydám tyto video na YouTube. Řekněte, jako, napište do komentáře, jestli chcete, abych nechala ty boje, anebo ne. Jo, jako, to nevadí. Tak, už jsme mohli vypnout. Maria. Nic. Když Maria jdeme na jiný pozemko. To budeme půl hodiny klikat, ne? No, to určitě. OK, tak to asi nedáme. Já mám nula teďka. To vůbec ne, to jsme asi nedali. Tak, dáme se spůjtku. Omlouvám se, že nebylo dlouho další video, fakt dlouho, pardon. Protože jsem už jsem chtěl skončit, ale neskončil jsem. Ne, mi chyběl to YouTube prostě. Prostě ty dislikey mi chyběly, no, prostě řeknu. No, pojď už. Zkusíme pár obyček, kdo to hráme. Pokud chcete na normální kanál do cechu, tak na 17, svět 17, jo. Takhle, teď to náš šéf, jakoby Kimbeat, podle mě ho znáte, pokud to neznáte, tak ho nám do popisku videa. No, to je jedno, to je zase reklama, no to je jedno. Prostě, no, tady jsem to chtěl říct, nevím co. Nevím, to jsem chtěl říct. Jo, pokud chcete do našeho cechu, tady napište tady Kimbeatovi, musíte být svět 17 a bereme od 10 a výš, jo. Jinak třeba, když budete 9, tak to nebereme. Nebereme prostě. No, můžeme to zase nabrát. Tady pevnost. Tak. Já tak to vám to řeknu, já nemám co mluvit. Nechcem o tom mluvit. Jdeme na drbávu. Chceme peníze, anebo houby. Pojď. Tak řekni, dej mi tu knihu. Jo, to je takový. Počkej. Jo. Si říkám. Proč jsem zadat třeba obyčky, když to je jedno. To je jedno. Nechápu. Jsem měl celý. No to je jedno. Tak, jdeme tady na teď toho a tady. Pojď, ježišmarja. Furt nemůžu to. Počkej se tady to. Tak, už pojď. Já to dám celý máchouby. A tebe dám. Pojď, joj. Tak jdeme na věž. Tak. No. Ach jo. Já tu pustovníka bych měl vylepšit. Počkejte, moje taktika je. Tady.
Man, skoro už to. Jsem to nemám. Nic. Tady tam. Kolik mám už ten krystal? No dobrá. Chtěl jsem, jo, škoda, to je fakt luxus. Nechci si představit. Tak, to beru. Tady to beru. Jo, tu taktiku. Tady to máme. Tady jdeme na ty to. Co to má? Ty. Epiky. A pak to jdeme do záchodu. No, teď si říkáte, komáte, když si říká, že bude za normální šek i za privátní. Tak, hospoda. To je luxus. Teď zvoru. Tak, a teď to dáme. Ne, to nechci prodat, to nechci. To prodat, to necháš. Válečníka. Tady. No, válečníka. Na poustníka. A to nějaké dvě, pojď. Válečníka. Válečníka. Jo, všechno skoro válečníka, takže je to dobrý. Tady. Jo. Počkej, 10. Beru tady to. A co to má, no. Tak, tady tomu dáme. Co to dáme? Jo, to vlastně, jo. Tady to podáme, jdeme na věž, jdeme na průzkumníka. Ty to mu přesně chybí, takže to tady dáme XP a jdeme se tady zkusíme koty, pojď. Dobře. Pokud to se neví. Pojď, hnutí. Jestli nemáme ještě, ne. Ještě pojď, krám. To věřím, že to potom krám. No, to nemůžu. Tak, jak jsem říkal, že tam budeme drtit a drtí nás, oni nás drtí, tak to. Takový opak. Nic jsem neviděl. Ne. Jo, vlastně, tak tam se lepšovat. Tak. Ne, to nechci. To už chci nahnat. Už Jaj, to žádně. Kradám všechno, nahnat. Tak. To. Prodat. 101 berem. Kokos. Zase to. Tady. Blbý je, co prsta. Co se říct 300, tak se prsta. Tak to robí. Ty kokos. Tak gašlu, jsem línej. Tak. Okay. Teda vydrž dáme na boty. Potřebuji ty bych potřeboval inteligenci spíš. Kapoč. Jo, tak to takhle bude. Ty kráso. Uvidíme tady to. Tady. Jo, inteligenci tu jsem teď chtěl. Tak. Jo, štěstí. No, takhle. Já bych se rozloučil z těchto videí. Dejte like, odběr a dislike. No, jo. Ne, dejte like, odběr a sdílejte to svým kamarádům, ženským, prostě tak. Takže ahoj.